Dobré odpoledne, zdravím z lesíčka. Hele, Mralína, jsem si dojel na kole. Mám to fakt jenom kilometr. Ale spěchám, mám toho moc. Dílna, tam se to samo neudělá. A pokud nemám ruce v brusce, abrakadabra nefunguje. A chci vám něco ukázat. Našel jsem sekerku v lese, kousek odsaď. Byla totálně rezavá. Takže jsem ji vyčistil, naostřil, koupil jasanové topurko, spojil a sestavil. Před malou chvíli jsem tady s touhle malinkatou sekerečkou udělal tenhle ten zásek. To už je docela slušný kmínek. Je to blbost s malou sekerkou sekat stromy. A dneska jsem šel do obchodu. Koupil jsem si něco pro sebe a vidím sekérečka za 230 korun. Jasanové toporo. Tak si říkám, dobře, zkusíme. Naostřil jsem. Hazelo to pěknou červenou jiskru. Takže jsem zajásal, že zakaleno je. No a tady jsem zkusil zabrat. No a sekérečka regulérně za velmi směšné peníze funguje. To jsem fakt nečekal. Jakože tady to máte. Na sekérečce ani ťuk. Všechno cajk. Prostě asi soudruzi z Číny to udělali správně. Slyšel jsem, že tyhle sekerky bývají podřadné. Prostě jsem štístko, je to tak, jsem štístko. Někdo nade mnou drží ochranu ruku. A prostě zas to vyšlo, zas. No a tak si tady jdu po tom padlém kmeni. A chci upozornit na jednu věc. Když se bavím o mačetách, tak se bavím o mých mačetách. A moje mačety jsou spíš sekáče než mačety. Mačeta, opravdová mačeta, je tohle. Milimetrová planžeta, max milimetr a půl. A je to prvotně na prostoupení džunglí, na sekání výhonku v úrovni očí, maximálně kolen. Neseká se nikdy níže. A je to jenom proto, aby prostě ten člověk prošel. A nebo na sklízeň se to dává černochům, aby sklízeli. Ale jinak mačeta je fakt lehonká, tenká planžeta. Ty moje mají 3 mm, jsou kvalitně zakalené, je to z Perovky, je to 56 Rockwell a jsou extrémně výkonné. Bohužel zatím jsem nenašel, komu předat výrobu. Pořád ještě zvažuju, že by byla docela chyba, kdyby po mně všechno zaniklo, protože ty sekáče hodně typů a mačety mám natolik vychytané, že já na českém trhu, anebo prostě co by se dalo koupit i přes internet, nevidím nic, co by bylo srovnatelné s mými výrobky tohoto typu. To zní asi nafoukaně, ale to by vám museli odpovědět a napsat lidé, kteří ode mě tyhle ty věci mají. Prostě funguje to. Mám jakýsi dar, že dokážu tipnout, jak z toho vymáčknout maximální výkon. A přitom se to dobře drží, má to správně těžiště, je to správně zakalené, má to správný výbrus. Jak to dělám, nevím. Prostě já pořád tvrdím, že mám z hůry dáno a zrovna tyhle věci mi jdou. Zase mi nejde tisíc dalších věcí, ale tohle zrovna jo. No a poslední věc, kterou chci ukázat, než se to rozprchne. Opravil jsem už 3 Bushmastery. Ten tmavý, ten je můj, protože už ho mám napuštěný lněným olejem. Ten druhý jsem neměl napouštět. Oběma dvěma jsem upravil
dutý výbrus na konvex a oba dva jsem zbrousil, aby se příjemně drželi v ruce, takže ta vystoupla ocel, která tady byla, tu jsem zbrousil a celé jsem to zakulatil tak, aby z toho byl příjemný bushcraft nůž. A já myslím, že se to tak zlepšilo, že teď prostě majitel to bude mít i rád v ruce, rád s tím něco dělat, rád si hrát. Značně se to zlepší. Když se udělá tuning, takový ten standardní bushcraftový, je to sice takové, ano, počíňanovi, dodělej doma, uprav design, uprav ergonomii, uprav výbrus, ale základní vstup, myslím, že není příliš drahý, jestli je to nějakých 1400, tak s mým tuningem jste na 2000 a za 2000 máte parádní kudlu s parádním pouzdrem. To znamená, že je to, řekl bych, docela uvážení, že je možné mě požádat, abych vám ten nůž vytunil kompletně celý, tak jak jsem ho udělal sobě. Takže tolik k tomu dnešku. Ještě dodám jednu věc. Dneska jsem si telefonoval s Milanem Matějkou. Milan mi bude posílat něco na tuning, takže až to udělám, nebudu říkat co, pak mu to pošlu zpátky a pošlu mu tady ten můj nůž, aby vyzkoušel, jak ten tuning ten nůž změnil. Jsem fakt zvědavý, co na to Milan řekne, protože si myslím, že sám pozná, že najednou je to někde jinde. Takže tolik k novinkám, k tomu, co se událo, a mějte hezký den.